gosta aqui. E presta esse roche aqui. Recebe-se aqui para você marcar os três gols. Martin v roce 2016 vyhrál v Horní Suché, vyhrál v Hlebských Karlovicích, druhý byl jako Sýtelická, třetí v Valentině, sedmý v Lundu-Běžovicích, k tomu přidal 8 běžeckých závodů a 4 soutěže požárnímu děku. Tým Koliba kategorie muži, teď to řekneme, protože jestli někdo může sesadit hru z první příští, tak Martin se to rozhodne. Záver! Pojď, pojď, Martin, pojď! Počkej, Marta, pojď! Pojď, pojď, Martin Koliba!